Lovosiští házenkáři mají za sebou fyzickou část přípravy a po 3 týdnech dřiny je konečně čeká odměna v podobě herních tréninků. Lovosická hala Chemik ale ještě nějaký čas nebude házenkářům všech kategorií k dispozici. V současné době probíhají popovodňové opravy. Hala bude muset získat například zcela novou palubovku. Ten začátek té přípravy vlastně to neovlivnil vůbec, protože ta hrubá část, vlastně ta fyzická, ta kondice, ta příprava, vlastně to je všecko, to se odehrává na venkovních hřištích, na atletickém stadionu nebo v přírodě. Ta herní příprava ta vlastně začíná dneska, s tím budeme mít trošku problémy, ale jelikož nemáme lidi, kteří se vymlouvají, tak se ani já vymlouvat nebudu. Dostali jsme k dispozici, máme sportovní halu v Ústí nad Labem, kde nám vyšli vstříc 2x v týdnu, nám dali večer tréninkové hodiny a potom jsme zařídili sportovní halu nebo tělocvičnou v Brozanech. Jo, nemá sice rozměry, ale blíží se to házenkářským rozměrům, takže věřím, že tam ty herní činnosti budeme moc prostě trénovat. Lovosiští házenkáři se v prvních přípravných zápasech představí na tradiční turnaji, který pořádá lovosický oddíl a který se poprvé odehraje mimo domovskou halu Chemik. Z důvodu opravy stávající haly se 9. ročník turnaje o pohár Františka Arnošta uskuteční v hale v Ústí nad Labem. Přijede soupeři, budou Brno, Pirna, tady Německo, regionálliga a Bad Blankenburg, taky německý klub, který taky letos postoupil do regionální ligy, takže si myslím, že to bude perfektní prověrka, bude to vlastně po týdnu trénování, takže tam uvidíme hlavně na tom, jak na tom jsme fyzicky. Po několika letech dochází ke změně barvy dresů, které budou lovosiští házenkáři používat pro domácí utkání v hale Chemik. Muži v černém však budou bojovat nejen se soupeři, ale i s následky povodní. Do opravy haly budou zřejmě hrát domácí zápasy na hřištích soupeřů. Do ostré soutěžní sezóny vstoupí 7. září zápasem v Brně. Nejhorší bude až budeme hrát soutěže, vlastně nebudeme hrát domácí zápasy teďko, protože to se bude muset přehodit a pak budeme mít asi tak, nevím, někdy na jaře šňůru domácích zápasů, ale na ten začátek to určitě může mít vliv. Hlavně se s tím budeme chtít určitě popasovat, prostě bojovat proti tomu, dokázat, že to není jenom, že máme halu, ale že máme i kvalitní mužstvo.